Tak jako každý rok, i letos uspořádali Kozlovice u Frýdku Místku své obecní slavnosti. Ty letošní připadly na sobotu 12. září. V areálu hasičské zbrojnice byl od odpoledních hodin připraven program moderovaný dvojicí Slávek Vašenda a Tomáš Machálek. Obec Kozlovice podporuje mnoho spolků a sdružení, které se pak podílejí na tvorbě programu nejrůznějších akcí. Máme tady v podstatě tři cymbálové muziky a když vzpomenu na ty starší cymbálisty Laďu Holíše a jeho cymbálovku, tak čtyři cymbálovky, tak je z čeho vybírat a naplnit program není problém a to je možná právě to krásné na Kozlovicích, že si dokážou svůj program udělat od A do Z sami. A pak už vždycky pozvou jenom tu třešničku některého z umělců. V krátkém vystoupení se tak například představil sbor žáků místní základní školy Zboreček, který se prezentuje skoro na všech akcích. A také Eva Kolářová s břišním tancem. Představili se také děti z místního tanečního kroužku. Teď za chviličku uvidíte ty menší, tančí s panenkama a večer před vystoupením pana Uhlíře budou ty větší, tak tam už je to i trošičku o tanci, ale ty malé je to spíše o zábavě a o pohybu a doufám, že se jim to povede, protože po prázdninách to totálně zapomněli, tak jim musíme držet palečky, aby to aspoň trošku vypadalo. Atraktivní vystoupení na trampolínách připravili mistři České republiky z Rožnova pod Radhoštěm. Potlesk sklidila i děvčata z frýdecké skupiny Funky Beat. No tak ta naše skupina z Frýdku Místku jmenuje se Funky Beat a jsou to teda dneska budou vystupovat děti od 9 do 12 let a jsou takové dvě krátké asi 3-minutové choreografie. Ve Valašské dědině nemůže chybět soubor dechové hudby a už vůbec ne dětský soubor Valášek. Po něm pódium pak patřilo muzikantům a tanečníkům Valašského vojvody. Ze známých osobností se skupinou Trio představil kozlovický rodák Martin Ševčík. Kromě hudby nabízíme samozřejmě atrakce. Hlavně pro děti jsou to skákací hrady, střelnice laserová, ale občerstvení.
rada rodičů připravila stánek a v podstatě výtěžek z toho, co dneska prodají, půjde opět dětem do základní školy. Valašský vojvoda je dlouholetý spolupracovník obce a dnes tady zabezpečuje nejen dobrý gulášek, ale pivečko a jiné občerstvení. No a včelaři klasicky to zdravé pití, med, no a nějakou tu medovinku a přišli s novinkou včeli limonádou. Máme tady výborný medový ondřejnický medovník. Tady jsou koláčky medové medůvky, to jsou takové muffiny, můžeme ukázat na kameru, jsou moc dobré z čokolády. Počasí přálo a letošní obecní slavnosti přilákaly více než tisícovku milovníků dobré zábavy, a to nejenom z Kozlovic, ale i z širokého okolí. My jsme zdejší, takže chodíme se podívat každý rok. Na Martina jsme přišli a na sbor. Dětsky. No tak mám 3 děti, tak atrakce pro děti asi. A taky i hudba, něco poslechnout, odreagovat se. Celkem tak jsme se šli podívat, pobavit se na chvilku. Podívat na občerstvení, podpořit obec. No, tak program jsem si nečetl, takže moc o tom nevím. Takže nevím. Možná, že něco najdu pěkného, dobrého. Určitě nejvíc na ty trampolíny, no, se těšíme. To je asi takové největší lákadlo. Vidět nějaké profíky na trampolínách musí být super, no. Já jsem tady v ozdravovně za kamarádkou na návštěvě a ona přes ozdravovnu věděla, že jsou tady slavnosti, tak jsme se sem přijeli podívat. Asi největší hvězdou letošního ročníku se stal Jaroslav Uhlíř. Během vystoupení nechyběly notoricky známé melodie z filmů a pohádek. Rozespíval a roztančil tak nejenom děti, ale i mnohé dospělé. Když jsme sem přijeli, tak pan starosta to se mnou švihlo vozem, jednak jsem dostal výborný guláš a tak dále, a pan starosta ještě řekl, jestli se po představení nechceme osprchovat. Tak to jsem zažil poprvé, protože vždycky dohrajete a pryč, a tohle to tak výborný servis, tak bych to řekl. A co se týče Kozlovským, tak mají to tady hrozně hezky, ale tady krásná i příroda a takhle, tak chci Kozlovské pozdravit, já nevím, ať se mají dobře a ať se jim daří, na co sahnou, teda ať nesahají na elektrické dráty, pak by to neplatilo, ale ať se jim daří. Šupi dupi do prazba dzieru, už to máme pod sebou. Šupi dupi do prazba dzieru, už to máme pod sebou. Šupi dupi do prazba dzieru, už to máme pod sebou. Šupi dupi do prazba dzieru, už to máme pod sebou. Akce probíhala až do pozdních nočních hodin s kapelou RUM. Z Kozlovic Eva Ilková.